Možná se vám bude zdát, že z toho dnes budu dělat velkou vědu, ale zkuste mě brát vážně. Nacházím se na dlouhém břehu, monotónním, kde je ploché dno, hloubka 3 metry a najít na takovéhle obrovské vodní ploše hejno ryb je velká náhoda. V tomhletom úseku naštěstí na jaře těch ryb bývá více, protože tady trošku mělčí voda, rychleji se prohřívá, ale stále to jsou desítky až stovky hektarů vody a na velké části z toho vůbec nemusí být žádné ryby. Výhoda feedru je ale v tom, že já ty ryby nepotřebuji najít. Mně stačí, když je dokáži k sobě přilákat. Vybral jsem si úplně obyčejné místo, není tady nic zajímavého, všude stejná hloubka. Vycházejme z toho, že teďka tam žádné ryby nejsou a že je potřebuji teprve přilákat. Na začátek tam nahážu, tak jak vždycky, pár krmítek, potom budu v pravidelných intervalech přehazovat další a další návnadu a v určitém okamžiku ty ryby opravdu připlují. To ale ještě není ten stav, kterého chci dosáhnout. Já potřebuji, aby ty ryby se začaly chovat tak, abych je dokázal snadno chytat. Představte si hejno ryb pohybující se vodou. Když si vemu třeba půlmetrové ryby, tak oni jsou v tom hejnu od sebe zhruba metr daleko. To je jejich taková příjemná zóna, tak takovouhle vzdálenost si udržují jedna od druhé. To hejno, když připlave na to moje provnaděné místo, tak se budou ty ryby chovat velmi klidně, pomalu se budou pohybovat a budou mít hodně času na každé sousto, aby si ho prohlédli a zjistili, jestli není nebezpečné. Pro mě taková situace je nevyhovující a daleko lepší je, když ty ryby dokážu smrsknout blíž k sobě, třeba na poloviční vzdálenost než je ten metr. Ty ryby začnou být nervózní, začnou se předbíhat o každé sousto a přestanou mít tolik klidu a času zkoumat, jestli ty sousta nejsou nebezpečná. Jak toho jde dosáhnout? Když si představíte, že mám třeba kruh o průměru 5 metrů a v něm mám 5 ryb, tak ty ryby jsou klidné a abych zvýšil tu hustotu těch ryb, tak buď musím do toho kruhu přilákat další ryby, což znamená přidat více návnady třeba, aby připlulo další hejno, anebo můžu ten kruh zmenšit, bude v něm stále těch původních 5 ryb, ale budou na menší ploše, a dosáhnout toho stejného výsledku. Abych ty ryby dostal na menší plochu, tak to znamená, že i tu návnadu musím dostat na menší plochu, což znamená, musím být přesnější při dopravování návnady na dno. Dříve jsem zde chytával tak, že jsem hnedka na úvod naházel třeba 3 kg sypké směsi s nějakým pár tyklem zrninami. Potom jsem další 3 kg naházel v průběhu lovu. Fungovalo to, nebyl nikde problém, ale samozřejmě to leze do peněz. Dneska už se mi tohle moc nelíbí, spíš jsem zastáncem toho krmit méně, udělat si malou hromádku krmení a na té nachytat to stejné množství ryb. Vemu si třeba jenom kilo suché směsi, namíchám si, udám tam plechovku kukuřice, trochu červů, ty červy jsou samozřejmě dražší, ale o to, co jsem ušetřil na té sypké směsi, si nakoupím červy, v součtu to je určitě o polovinu levnější. Potřebuji dosáhnout maximální přesnosti nahazování a udržovat pravidelné intervaly v dokrmování. Potřebuji ryby doslova naučit, že na tomto jednom konkrétním místě se každé 4 minuty objeví nová porce návnady. Při každém nahození se ryby zhluknou kolem krmítka, sežerou tuhle tu malou porci návnady a pak se rozjíždějí do široka, ale než mě úplně odjedou, tak já znovu nahodím, znovu si je koncentruji k tomu krmítku a takhle to furt opakuji. To, co ty ryby drží na tom místě, které je v podstatě většinu času úplně holé, není tam žádný zakrmený koberec návnady, je vidina toho, že za chvíli dostanou další dávku. Oni si opravdu zvyknou na to, že se tam mají vracet, že se to tam obnovuje, to krmení. A na rozdíl od v vozovkách lajdáckého způsobu chytání, kdy máte největší šanci na první nahození a pak při každém dalším už se vaše šance snižují, protože si ty ryby vyplašíte, při tomhletom precizním chytáním si to místo stále vylepšujete a vylepšujete. Na začátek tam hodím nějakých 5 krmítek směsi krmné. Ten počet není až tak důležitý, ono nepůjde o to, kolik toho krmení tam na ten začátek leží, ale aby se tam to krmení furt neustále obnovovalo s každým nahozením. Bude to spíš o udržování těch intervalů.
Rád používám na tohle zakrmení rovnou ta krmítka, s kterými potom ji chytám. Sice bych mohl použít větší, bylo by to s ním rychlejší, ale když použiju to stejné krmítko, tak už dostávám do ruky ten gryf a jsem s každým nahozením potom přesnější. Kdybych místo velkého krmítka tam potom dal malé, tak mě to může lítat trošičku jinak, vítr se do toho jinak opírá a musím použít jinou sílu na ten vrch. A ta přesnost potom, jako bych vlastně začínal od začátku se učit ten správný hod, který je zrovna potřeba pro tu mou vzdálenost. Tam dám dva červíky, to je taková dobrá startující nástraha. Zkuste se opravdu soustředit na to, abyste přehazovali po 3 minutách, nebo 3 minuty nechat nahozené. Minutu počítejte, že trvá vytažení z vody, nastražení znovu. Pokud byste s tím měli problémy, tak si zkuste nastavit na mobilu 3 minuty, anebo si můžete vzít nějaké staré hodinky nebo stopky. Tyhle mě stály 50 korun. Je to na takové naučení úvodní, potom už budete mít lepší představu, jak rychle se musí přehazovat. Ono to není ani o tom, že by se muselo opravdu držet přesně ty 4 minuty nebo 3, ale vědět, že to tam nenecháváte 2 minuty a nebo třeba 8 minut. Člověk chvilku ztratí pozornost a ztratí přehled o čase a najednou opravdu těch 8 minut může uběhnout a to už je hodně dlouhá doba. To už je přesně takový ten okamžik, kdy s tímhle malým množstvím návnady už ty ryby nedokážete udržet. Je potřeba to tam obnovovat a pokud se stane, že třeba dlouho táhnu nějakou rybu, vlastně nedokrmuji nějakou chvíli, tak si to uvědomit, že je to ten případ a přihodit tam třeba 2 krmítka rychle po sobě a pak teprve hodit s nástrahou a čekat na záběr. Myslím si, že tohle bylo 5. nahození. Nějaký pohyby jsem tam viděl, ale ty ryby jsou ještě takový. Bude se to zlepšovat. No, na úvod to není špatná ryba. Měl jsem tam 4 pinky červené, což jsou takový menší červící, než je běžný masňák. Krásný cejn, 2,5 kg určitě. Pět minut 20 vteřin i se zdoláváním, pouzováním, pouštěním. Potřeba počítat, že některé ty nahozy budou pomalejší. Je dobrý zvolit si nějakou pohodlnou vzdálenost, já to mám dneska nějakých 30 metrů. Neměli byste chytat tak daleko, jak vám není pohodlné, aby vás to přestalo bavit dřív, než vůbec to začne fungovat.
na té krátké vzdálenosti je to všechno samozřejmě rychlejší a určitě i daleko přesnější. Začíná pomalu fungovat. 54 sekund. Taky pěkný. Už nemůžu udržet za hlavu. Takhle si představuju nahození, když je potřeba opakovaně nahazovat stále do stejného místa. Prut mám před sebou, naviják odklopený a krmítko je asi metr pod špičkou prutu. Namířím prut na protější břeh na vybraný bod a odteď jej nespustím z očí. Prut jde dozadu a čekám zlomek sekundy, než se krmítko zhoupne asi metr za konec prutu. Švihám dopředu a vlasec pouštím, když je prut asi pod úhlem 45 stupňů. Krmítko letí a nechávám prut namířen vpřed. Asi 1 až 2 sekundy předtím, než by krmítko doletělo na zaklipovanou vzdálenost, namířím prut směrem nahoru. Krmítko vymotá vlasec až na klip, vlasec se celý ve vzduchu napíná, špička prutu se ohýbá a já prutem následuji pohyb krmítka a zpomaluji jeho let. Krmítko na mírně napnutém vlasci dopadá na hladinu. Držím prut špičkou co nejníže, zaklopím naviják a čekám, až krmítko dopadne na dno. Prut musí být při tomhle čekání pokaždé ve stejném místě. Jakmile krmítko dopadne na dno, vlasec se povolí. Prut pomalu dávám na stojan a podle potřeby zlehka dopínám vlasec tak, abych si krmítkem nepohnul. Takových zelených parazitů tady. To jsem to viděl na hodně rybách.
co jinak malý. Pěkná velikost. Při nahazování vrhněte krmítko takovou silou, aby chtělo letět ještě aspoň o 5 metrů dál, než na jakou vzdálenost máte zaklipovanou cívku gumičkou. Jenom tak to krmítko má dost síly na to, aby narovnalo celou tu sestavu i návazec, aby se narovnalo, aby se nic nezamotalo. A buďte u toho na sebe opravdu přísní. Pokud tvrdíte, že jste nahodili až na klip, ale přitom jste museli 2 metry namotat na naviják, tak to není to, co já považuji za nahazování na klip. 2 metry ve vzdálenosti nebo ve směru jsou příliš velká odchylka na tenhle styl chytání. Mohl bych tak chytat taky, ale buď bych chytl třeba třetinu ryb, anebo pokud bych chtěl dosáhnout toho výsledku, co teďka, jak to bere, tak bych musel daleko víc krmit a přilákat si mnohem víc ryb na své místo. Na sobě ty parazity.